slyšet a cítit vaši podporu. Takže dámy a pánové, já se vás ptám, chtěli byste teď a tady vidět maturanty mafiáni? Stop. Byl jsem na pecíce mojí sestřenice, ty je 6 let a ty rodiče tam tleskali mnohem víc, takže ještě jednou a pořádně. Dámy a pánové, chcete vidět mafiány v akci? To už lepší, tak jo, dámy a pánové, jdeme na to! No nic, bylo to slabý, takže dámy a pánové, ještě jednou pořádný potlesk, abychom mohli začít. Takže ještě jednou, toto jsou letošní maturanti! No a teď už opravdu jdeme na to!